a dej mu moje cigáro. Šup, vstávej. Pojď nahoru. No. Ne, tam ne. Máš. Počkej, musíš hrát. Já to hraju, vole. Co hraju, vole? Berto. What I Musíš pomalejší. spiel, vole. Počkej, vole. Ne, to máš tam spít, dělej. Honzo. Šup, máš. Honzo, máš jít domů. Dneska je Honzo. úterý. Tady den se mi nevyšel, tak běžte si říct nějakého čuráka, ale ne mě. No právě. Ona řeší dika, vole. Musíš domů. Dobrý. Ale zachoři. Ne, Susana! Musíš něco udělat. Ukáž tam něco. Ukáž tam, jak miluješ Rusko. Miluji Rusko! Rusáci! Konečně necháme na pokoji, vole. Milčiku, ještě nechceš na pokoj, viď?